Trasem přijíždí právě teď s tímhletím Peugeotem, opět provedení 208 R2 a je to Petr Lukašík s Martinou Mikuláškovou. Připomenu, že pokud byste chtěli vyrazit třeba i běžky na nejvyšší rychlostní zkoušku, která tady v okolí Horažďovice pojede, tak v tuhle...
mají startovní číslo 25 a pokud se podíváme do celkového pořadí, tak je z toho taky 25. příčka absolutně. S číslem 28 k nám sem přijíždí